Dělej teď, to nedáš. Přijeli jsme Masseratti! Masseratti šlo do píči, krávo! Ty jsi čtyřistý šestu! Já to je tvoje bej, ty vole, ještě to ty šampunek! A ještě je to natočený! Hlavně, že má CDčko. Hlavně, že má super hlubo, ale za půl mega, čurek. A jedem, piču, jedem, bo. O, krávo, jedno půl mega. Já se na ní mám. A to se tam vykopil, vole. Jsi debil. A víš, co máš nahoře? Ruby ho, jo, dolů. Ruby! Až dolů, Ruby! A pomalu, jo? Ruby! No,